Že patří přerovské kuželkářky mezi nejlepší v České republice, potvrdili už v posledním domácím zápase s Rosicemi, kdy dokázali porazit i favoritky zvučných jmen. Poté, co zvítězili v kuželně v Zábřehu, se navíc vyšvihli do čela prvoligové tabulky. O udržení se na Výsluní pak bojovali doma tuto sobotu, kdy vyzvali třetí Valašské Meziříčí. A opět dokázali bodovat naplno, navíc v celku jednoznačně. Zápas totiž vyhráli 7-1, i rozdíl v počtu zhozených kuželek byl značný. 3402 ku 3194. Náskok na čele tabulky tak po devátém kole navýšili Předvanky už na 3 body.